Takže já vás vítám na tomto koncertě svého kaplana Honzu Ladislava Kunce znáte. Já jsem Honza Ploder, teďka působím jako kaplan v Přerově. S otcem Ladislavem jsem se seznámil v semináři, začali jsme tam spolu hrát. Otec Ladislav dělal hudbu, já jsem dělal texty a z této naší spolupráce vzniklo toto pásmo, které vám dneska tady představíme. Pomáhali nám ho připravit čechistán, že Skola z Valeských klubů, takže Skola část z Brodu a potom z Přerova zbytek hudebníků. Celá to pásmo v první polovině se jedná o Primiční mši svatou, kterou jsem sloužil na pajetích, tak při té Primiční mši svaté jsme hráli ty písně, které zazní v první polovině. Nebudeme je komentovat, budou na sebe navazovat vlastně tak, při mši svaté jsou zpěvy, tak po sobě budou ty písně. Potom někde v půlce toho koncertu začínají skladby, které už nepatří jakoby do mši svaté, tak to potom budeme uvádět. Přeji vám příjemný poslech, doufáme, že tady v té akustice toho kostela se to moc nerozbije, přece jenom ten rok kostele, ty kostely nestavili pod takovou hudbu, ale musíme nějak to zkusit zkoubit dohromady. Přeji vám pěkné odpoledne.
Thank you.
píseň, která se jmenuje Aleluja. Je to píseň, která vznikla dlouho. Vláďa napsal hudbu a potom skoro rok jsme čekali, než nás napadl text. Bylo to v takové situaci, kdy Vladislav byl nemocný, má rodinu doma, a tak já jsem ho přijel navštívit. Jako správný křesťanský skutek jsem chtěl udělat, abych měl bobříka nějakého. Tak jsme seděli u klavíru a potili jsme tento text. On je dost rychlý, takže kdo ho nestihne pochytit, tak si můžete koupit zpěvník. My už jsme je všechny prodali, ale od Vladislava ještě potom už tak nějaké bude být na hoře. Tak tam potom bude celý záznam této písně. Jinak pro ty, kterým ten význam uteče, tak je to u Máří Magdaleně, kdy ona vlastně ráno vstane a setká se se vzkříšeným Kristem. Je to takový náš textový spiritu.
se hymna, nebo také teďka ještě jeden název Přisvítání. Je to píseň, která vznikla, když mělo být děkanátní setkání v Kroměříži a měl tam přijet Giovanni Copano, si už zpívali už. On tam skutečně přijel, my jsme k tomu té události s Vladislavem složili hudbu a text, ale jsme to nestihli, složili jsme to trochu později, takže nakonec to tam nehrálo, ale ta píseň zůstala. Potom ji od nás převzali Paprsky, jejich z hybry udělali Přisvítání. My hrajeme takové původní verzi, oni mají trošku jinou. Možná byste ty píseň nepoznali, že jsou u sobě stejné. A uslyšíte naši verzi, která je samozřejmě lepší. Thank you.
mariánská, byla složená z takového důvodu, že jsme měli jednou májovou ještě v městském semináři a témata těch májových promluv byla invokace z litanie mariánské, kde byla tam královna pokoje a žádná druhá písem neexistovala, tak jsme si ji složili a velkou zásluhu na tom má náš pan zvukař Pavel Zgarba, můžeme zatleskat. Další píseň je Žalm 31. Dočtete Bibli, tak byste zjistili, že tam jsou i nějaká slova navíc, my jsme ho trochu přebásnili, ale to jádro tam zůstalo. Je to píseň, kterou jsme hráli možná to nějakou první, se kterou jsme začínali. A na její zpěv bych chtěl pozvat, tady máme hosta Zdeňka Lambora, on se nám schovává za dům. Nás je Luboš Hašník, Otrokovice.
Betty a Janče pomáhala dělat fotové úpravy Anička. Já nevím, ona je vaša. Mahdalová, Mahdalová. Aničko, děkujem, děkujem moc. A dirigentka Anička Žerádová Valský Klobouky. Protože je tam jednoduchý refrén. Můžete zpívat s námi, byli bychom rádi, kdybyste si zaspívali s námi.
já vám řeknu slova. Já vás posílám, jak otec mne poslal k vám. Není to tak složité, můžete to zkusit všichni? Já vás posílám, jak otec mne poslal k vám. Výborně, tak doufám, že nám to bude hrát dohromady potom, jak začneme hrát. Králový pokoje.
má přestat, takže my vám dáme požehnání. Budeme rádi, když třeba přijedete nějaký náš další koncert, jestli snad budeme moci tvořit něco Vladislavem. Já doufám, že vám, když nám dá nějaké dary, že taky jste, když je nějak využíváme. Sláva Otci i Synu i Duchu Svatému, jak to byla na počátku, a na věky Pán s vám. I s tebou. Ať vám na přímluvu Panny Marie žehná, ať vás vede a chrání, naplní vás radostí všemohoucí Bůh. Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Jděte, jděte, Páně. Bohu díky. Děkujeme ještě jednou.